Dobrý den, vážení čtenáři, posluchači i diváci Argumentu. Já jsem ráda, že můžu u dnešního rozhovoru, tentokrát skutečně předvolebního, uvítat levicového politologa a novináře, bývalého předsedy Strany zelených Matěje Stropnického. Matěj, zdravím do Česka. Dobrý večer. Dobrý večer nebo dobrý den, bude to zítra ráno publikováno a my se dneska podíváme na tedy předvolební kampaně, především tedy na otázky, které jsou pro kampaň z hlediska tady kandidáta jak Matěje Stropnického důležité. Já se teda v té první otázce zeptám trošku na takovou věc, na kterou se vás asi ptají všichni teď. Vzhledem k průzkumu veřejného mínění, to nevypadá pro sociální demokracie nějak ideálně. Dokonce tam, já teď odkazuju na rozhovor s politologem Oskarem Krejčím, který řekl, že samozřejmě průzkumy veřejného mínění jsou průzkumy veřejného mínění a prostě jsou to měkká data, nejsou to tvrdá data. Výsledky voleb jsou výsledky voleb, průzkumy jsou průzkumy veřejného mínění. Přesto to vypadá na to, že sociální demokracie je tak trošku Titanic v danou chvíli. Tak proč kandidujete za v uvozovkách ten Titanic? Tak aspoň nemůže nikdo říkat, že to je nějaká trafika, to moje místo na té kandidátce, jo? Tak minimálně to, ne, já jsem si říkal, že víte, právě proto, to je, pro mě to bylo těžké rozhodování, protože ta strana má sice bohatou historii, ale řekněme, že mnoho let spornou, jo? Aspoň v tom posledním desetiletí, ať nezabíháme zbytečně do dávné minulosti. A na druhou stranu, ale já si myslím, že ve sněmovně musí být levicová strana. Strana, která se k levici taky hlásí, nejenom, že tu a tam jako prosadí něco, co, k čemu levice, řekněme, nemá žádné výhrady nebo k čemu může přitakat, nebo co prospěje prostě běžným lidem, ale která zároveň jako formuje tu debatu určitým směrem, která nastoluje určitý témata, která vlastně se nebojí otevírat tu polaritu mezi prací a kapitálem, která vlastně umí poukazovat na to, že tady, a to jsme třeba začali dělat s Janou Maláčovou, tady prostě 1 300 000 lidí pracuje v průmyslu pořád ještě, my jsme průmyslová země, ne všechno z toho jsou montovny, hodně z toho jsou montovny a o těch lidech se vůbec nepíše, vůbec se o nich nemluví vlastně, jsou to jenom nějaký čísla a my jsme je chtěli vidět naživo. Chtěli jsme vidět, jaký mají podmínky, chtěli jsme vlastně začít usilovat o zlepšení těch podmínek, čili k tomu se možná dostaneme, ale to jsou prostě třeba témata, který vám Piráti, i když je Babiš bude 100krát označovat za neomarxisty a levicovou stranu, nikdy nenastolej, protože jsou, Piráti jsou prostě podle mě liberálové. Ano, z pohledu pravice je to jako samozřejmě strana, která občas navrhuje nějaký levicový věci, hlavně ty kulturní, ale tu ekonomickou agendu, a tu já považuji pro levici za zásadní, tak tu musí řešit strana, která se opírá o nižší střední třídu, o lidi, kteří, řekněme, především pracujou, tou svojí prací si vesměs jako vydělají na živobytí, ale je to tak. Je to prostě tak akorát. A v dlouhodobém horizontu se vlastně lehce zadlužujou, protože ve chvíli, kdy přijde nějaká nenadálá investice, tak už na ní prostě nemají. Já se tady ještě teda zeptám na jednu věc, která se toho týká, a to je, vy totiž kandidujete jako nezávislí, jsme zapomněli říct, za sociální demokracii v Praze. Ano. Myslíte si, že v Praze jsou jako levicoví voliči, na který vy cílíte vůbec? Protože vzhledem k tomu víme, jako, jaké jsou výsledky volební v Praze a Praha skutečně je, jako, myslím, jestli si to nepletuje, čtvrtý nejbohatší region v Evropské unii a ten rozdíl mezi Prahou a ostatními regiony v Česku je fakt v některých případech obrovský, což je, myslím si, něco, co by se mělo i jako politicky reflektovat, protože to vytváří obrovský jako vlastně, jak to říct, propast mezi Prahou a ostatníma. Takže myslíte si, že v Praze jsou levicoví voliči, na který vy teďka jste tady už definoval, co za nima vidíte, tak jestli jsou tam ty voliči? Myslím si, že určitě. A to proto, že ani Praha není jako homogenní celek,
tak jak si to, co si dneska ve zbytku republiky představujeme, a teď já jsem vlastně bydlím ve středních Čechách, tak to, co si my představujeme, tak to není prostě, to není jenom náplavka, to nejsou jenom farmářský trhy a lidi, kteří sedí s kafíčkem a chodí si prostě kupovat čerstvou zeleninku. Jo. To jsou taky lidi na sídlištích a na sídlištích v Praze bydlí třeba 300 tisíc lidí skoro. A neříkám, že sídliště jsou horší bydlení než Žižkov nebo Vinohrady, ale ty lidi už jenom tím, že musí do práce dojíždět, tak stráví nějaký čas navíc v dopravě, ten čas jde na úkor jejich volného času. Takových lidí je prostě v Praze hodně. Ty musí přijet a obsloužit to centrum každý den, aby v tom centru byly ty čerstvý zeleninky a ty masíčka z těch chovů a ty vonavý kytky a aby všechno pěkně fungovalo, ulice byly zametený a odpadkový koše vysypaný, tak to prostě taky dělá armáda lidí, který pak ale většinou musí sednout a jedou ještě 3/4 hodiny domů. No. Plus jsou samozřejmě v Praze taky logistický centra, je tady jako několik desítek tisíc lidí, který sedí za kasou a prodávají v Bile, v Lidlu, prostě dělají tuhle tu práci, která velmi často má jako jenom o něco málo vyšší mzdu, než je mzda minimální, protože ano, v Praze by za minimální mzdu šel pracovat skutečně opravdu málo kdo, ale oni to pohltějí tu vyšší mzdu, ty vyšší náklady, které v té Praze jsou, už jenom jako na tu dopravu třeba. No. Takže myslím si, že ty voliči v Praze jsou, konec konců 20% lidí volí v Praze přece Babiše. Jo. Přestože Praha jinak, pohledem optikou zbytku republiky, je přece lůno pravice a lůno takzvaného demobloku, no tak není to tak úplně tak. Není to tak úplně tak. Takže já si myslím, že jako pokud se sociální demokracii podaří získat v Praze těch 50-60 tisíc voličů, tak to bude obrovský úspěch, ale myslím si, že to není nemožný. Pokud ne v těhle, tak určitě jako v dalších volbách ty voliči nemizí. V té republice bohužel nemizí lidi, kteří žijou takřka jako z ruky do úst. Ani v Praze ne. Jo, já jako v tomhle tom máte určitě pravdu, že tam ty voliči, řekla bych, jsou, ale já jsem ze Smíchova, mimochodem. A ne z paneláku, ale z obyčejného činžáku. A prostě celý 90. léta, začátek 21. století, tak tam prostě to okolí samozřejmě jako vypadalo podle toho, co popisujete. Většina lidí tam na tom nebyla dobře. Oni teda část těch potom odstěhovali, především teda Romy, ty odtamtud vytlačili jako první. Ale stejně, Na radnici v Praze 5 zásadně vyhrávala ODSka. Takže tady je ta otázka, jak ty voliče mobilizovat v té Praze, protože to se nějak nedaří jako aspoň v tom té větší části. Takže tohle je jako otázka. Jo, rozumíte, my máme jako jasně, že tam ty voliči jsou, ale jak je dostat k té levici? Jasně, myslím si, že jedna z těch otázek je bydlení. Jo. My jsme včera představili petici adresovanou zastupitelstvu hlavního města Prahy, který dneska vedou radnici na magistrátu Piráti, že jo, v koalici s, řekněme, s občanskými aktivistama a s pravicí, tak my jsme adresovali tu petici magistrátu proto, že v Praze se zase zvýšila cena bydlení o 12% meziročně. Jo. 70 tisíc bytů v Praze je neobsazených a zhruba třetina bytů, které se postavějí, z nějakých těch 4 tisíc, zhruba 5 tisíc, které se postaví ročně, tak třetina z nich jde okamžitě do investičních fondů. To jsou čísla, které jsou od developerů, to nejsou čísla od občanských aktivistů. Jo. Oni to na sebe klidně říkají, tak drzí jsou, protože jim je to úplně jedno, vědí, že se s nima vůbec nikdo jako ani neutkává v té debatě už dávno. Jo. Já jsem s developerama nějakou dobu zápasil na Žižkově i na magistrátu, potom jako náměstek pro územní rozvoj, nechtěli jsme po nich tak strašně moc. Chtěli jsme to, aby přispívali na veřejnou infrastrukturu, postavili development, vedle toho by měla být škola, školka, park, něco, nějaká veřejná doprava, to by měli ty developeři spolufinancovat. No. Tak to byla prostě, to byl oheň na střeše samozřejmě, stropnický blokuje výstavbu a tak dále. Od té doby výstavba každý rok narůstá o celou řadu procent. Územní plánování se velmi rozvolnilo. Byly schváleny pražské stavební předpisy, které taky přispívají k rozvolnění pravidel, řekněme, jsou mírnější pro ten development. Ale ta cena bytů jde furt nahoru.
To znamená, ten problém není ve výstavbě. Ten problém dokonce není, loni byla zrušená daň z převodu nemovitosti, stát si tím jako vlastně uštědřil zase 12-miliardovou ránu do svého rozpočtu, protože se říkalo, tím zlevní bydlení, ale nezlevnilo tím bydlení. A teď se připravuje nový stavební zákon, už vlastně je schválený a teď bude prostě vstoupí v účinnost a ten stavební zákon zase má zjednodušit, jako takzvaně, to je to, co oni pořád říkají, musíte zjednodušit, odstranit tu byrokracii a pak to bude levnější. Nebude to levnější, protože ty marže těch developerů, ty rostou. A ty jsou už na 40% teďkonc. A pokud nezačneme, a teď se dostávám k tomu, co požadujeme v té petici, pokud nezačneme jako nabízet alternativu v podobě státního bydlení, obecního bydlení a družstevního bydlení. A teď sociální demokracie připravila zákon o družstevním bydlení, který je teď ve třetím čtení ve sněmovně, už se pravděpodobně schválí, protože to prostě nikdo další nepodporuje, ale jako je tady na stole. My jsme zřídili společně se sociální demokracií v tom minulém volebním období na magistrátu fond dostupního bydlení, který se mi podařilo vybavit 2 miliardama ročně. Myslíme si na základě té petice, že by to mělo být 5 miliard ročně. Prostě to nestačí. Je potřeba jako tu výstavbu akcelerovat v tomhle ohledu víc, ale tu obecní, tam, kde máte regulovaný nájemní, ne prostě výstavbu, která jde jako do portfolia někoho, kdo s bydlením podniká. A pak je to samozřejmě otázka daní. Jako, ano, daně z nemovitosti tady byly částečně zvýšený. Byly ale zvýšený všem, byly zvýšený i lidem, kteří v těch bytech bydlejí. Nemyslím si, že to je úplně nutný, nemyslím si, že to je úplně spravedlivý. Proto my navrhujeme taky v té petici, ale taky v programu sociální demokracie, navrhujeme, aby ta daňová progrese začínala u čtvrtý nemovitosti. V jednom bytě ty lidi bydlí a jeden se snaží většinou našetřit, protože vědí, jaká nedostupnost bytů to je, aby mohli tomu svýmu potomkovi jednomu aspoň třeba nějakým způsobem pomoct, jako start do života. Pak mají většinou lidi nějakou chatu, nebo docela často, ne většinou, ale 25% Čechů má nějaký rekreační objekt. Takže od té čtvrtý nemovitosti to podle našeho názoru začíná být podnikání. A to je potřeba zdanit prostě progresivně. A ten příjem z té progresivní daně má jít na tu výstavbu těch obecních bytů, čili to má být prostě takový cyklus. Já teda zůstanu teď u těch daní, když pak se dostaneme ještě teda k tomu postavení práce a obecně k těmhle otázkám, ale dobře, teďka myslím si, že další vláda, bez ohledu teďka na nějaký volební výsledky a další vláda bude muset se nějakým způsobem postavit k tomu, že prostě veřejný rozpočet se dostal do obrovského tlaku díky covidu. A teď je asi zbytečný jako to rozporovat, protože to udělali úplně všichni a naštěstí Česko ještě mělo navíc docela velkou a má pořád jako manévrovací prostor, co se týká zdanění, co se týká deficitu veřejných rozpočtů. My jsme ty nejhorší blázni, který prostě opravdu celý roky prosazovali austerity measures, to znamená, že škrtový ty, aby prostě ty veřejné finance se držely dolů. Tato otázka daní je zásadní, podle mého názoru. Kde vlastně vzít na to, aby se ten rozpočet naplnil, ale aby zároveň využíval teda, nebo mohl poskytovat ty funkce, které má poskytovat, a ne teda, aby se škrtal a omezoval stát. Takže jak to vy vidíte? Odkud brát tedy ty zdroje a jakým způsobem, řekněme, udělat novou konstelaci toho zdanění v Česku? Jasně, je to klíčová otázka. Daňová reforma tuto republiku v nějaký chvíli čeká a obávám se trochu, aby ji nechtěla provést ta vláda, která vzejde z těchto voleb, protože to by byla zase reforma, která by šla na vrub prostě tý nižší střední třídy. Tak, jako se to stalo už loni na podzim se zrušením výpočtu příjmu, daně z příjmu ze superhrubé mzdy. Jo. Protože ta udělala prostě do rozpočtu díru ve výši 100, 120 miliard, nevíme to ještě úplně přesně. A mimochodem to je taky podle mě jeden z podstatných zdrojů stávající inflace. Jo. Ve chvíli, kdy prostě necháte bohatší části obyvatelstva větší množství peněz, který předtím odevzdávala na daních,
a nemůžete, a ty lidi to zároveň nemůžou spotřebovávat průběžně, protože byla ta pandemie, no tak se ty peníze kumulujou, je to jakási odložená spotřeba, která se teď realizuje dodatečně a to vytváří tu inflaci. Takže tu inflaci, tu prosím pěkně podle mého názoru, způsobila z velké části ODS, ano, jo, který tuhletu daňovou změnu prosadili. K tomu se ještě přidala ta zrušená daň z toho převodu nemovitosti, o který jsem mluvil, tak to je jako dalších 12 až 14 miliard zase, který zůstali v kapse spíš těm bohatším, který si jako přeprodávají ty nemovitosti, že jo? To se netýká těch lidí z těch nízkopříjmových skupin. To znamená, ale tu inflaci jako zaplatí především lidi na zdražení potravin a těch základních věcí, jo? Tak jako to jsou díry do rozpočtu, které mají ale ještě vedle toho zároveň tenhle ten dopad na jako běžní vrstvy obyvatelstva. No ale teď k tomu, jak ty příjmy toho rozpočtu naopak posilovat. Tak jednak samozřejmě tyhle ty dvě opatření zrušit. Jo. Vrátit se pokud možno zpátky, daň z převodu má být, má ji podle mě platit prodávající, má to být prostě daň z příjmů z toho prodeje, který on realizuje. Taký má mimo jiné z čeho zaplatit, zaplatí z toho, co vydělá na tom prodeji. Že? Čili to jako je celkem logický. Celkově si ale myslím, a sociální demokracie v tom se mnou rozhodně souhlasí, nebo souhlasím já se sociální demokracií, ten princip té progrese, ten má být aplikovaný vlastně napříč tím daňovým systémem, to znamená u majetkových daní, u daní z příjmu, u fyzických osob, u právnických osob, u daní z korporátu, u digitální daně. Digitální daň, kterou sociální demokracie vlastně jako přinesla jako návrh před rokem, teď je taky před schválením, taky asi už nebude schválená, nakonec jenom ve výši 5%. Máme teda v programu aspoň 7, ale podle organizací, které se zabývají sférovým zdaněním ve světě, tak jako 20-25% je pořád ještě velmi, velmi vlastně pohodlné pro ty firmy, o kterých se bavíme, jo? Facebook, Google, to jsou prostě firmy, které nejenom, že nedaní tady, oni nedaní ani doma, tady říkají, že daní doma, ale doma nedaní, tam si to vylobovali, takže nedaní taky nic, jo? USA. Takže, nebo v případě v Irsku, prostě podle toho, kde sídlej, který daňový ráj si vyberou. Čili jako, myslím si, že tady v těchto oblastech všude jsou velký jako prostory. Když budeme trošku počítat, tak ta digitální daň 5% vynese třeba 3-4 miliardy ročně. Ta daň z toho převodu, pokud by platil ten prodávající, vynese zase tak 12-14. Pokud by se revokovalo to zrušení toho výpočtu daně z příjmu ze superhrubé mzdy, tak je to nějakých těch 120 miliard. Už jsme na nějakých 150, řekněme, 140. Pak jsou tu samozřejmě daně z příjmu fyzických osob, u kterých je ten výpočet takový jako nejcitlivější společensky. My máme v programu, že ta progrese má začínat od trojnásobku průměrné mzdy, která je něco přes 100, 110, zhruba 1000 korun měsíčně. Čili i tady je docela motivační prostor pro to, aby člověk, který se skutečně živí svojí prací, tak aby měl chuť, řekněme, stoupat po nějakým jako žebříčku, o něco usilovat, aby to nebylo demotivační, ale má to zároveň jako ostře danit ty, který žijou z té renty, jo. A těch prostě samozřejmě v Česku není tolik, jako jich je na západě, to je nutno říct, stejně tak jako koncentrace majetku u nás zdaleka není tak velká jako na západě, jo, to, co popisuje Piketty prostě pro Francii nebo pro něco, tak to samozřejmě tady neplatí ani zdaleka, jo, to je důležitý si uvědomit, ale přesto není vůbec důvod se vydávat touto skvělou západní cestou, jako, jo. Proč tu koncentraci dopustit, proč radši se z toho jako nepoučit, protože on tam píše, jaký to má důsledky. Třeba, no. Tak to jsou vlastně všecko nějaký dílčí příjmy, kterýma si myslím, že se něco poskládat dohromady dá. Když ta digitální daň, když by byla 25%, tak je to najednou prostě jaký už zajímavý, jo? Tak je to prostě třeba 25 miliard ročně a z toho prostě je možný už leco spokrejt, no. Ale zároveň je pravda, že prostě ten mimořádný schodek, který vzniknul během té pandemie, no tak ten se prostě bude nějakou dobu splácet. To je zřejmé. Ten se prostě nesplatí za nějakou dobu. Německo, pokud vím, tak si na to udělalo nějaký fárplán a bude ho splácet a ví z čeho. No. Pak jsou samozřejmě ještě jako zvláštní korporátní daně. Polsko teďko přistoupilo k tomu, že prostě jedno... To se mi akorát berete otázku, protože já se chci zeptat na daně korporací, protože prostě náš region je skutečně v tomhletom jako
dost na tom staví, na tom, že korporace platí nižší daně. A to ještě Česko mimochodem není na tom úplně nejhůř. Já myslím, že úplně odstrašující příklad je mimochodem Maďarsko, jo, kde za Orbána prostě, aby jsme si to řekli, že když je to v Česku 19%, myslím, nebo 20% teďka korporátní daň, tak v Maďarsku jsou to 9%, jo, platí korporace. S tím, že tam máte opravdu jako 9% korporace a lidi prostě fyzicky jejich příjmů platí 20%, jo? Takže jako, to je úplně, jako úplně odstrašující příklad. Takže to je jedna věc. A pak ještě, co s dividendama? S tím, že prostě si zahraniční firmy od nás odvádějí takzvané zisky, který prostě samozřejmě pravice bude říkat, že si to zaslouží, že je to v pohodě, ale přece jenom ty zisky vznikly z práce českých lidí, z české infrastruktury, z dovedností a tak dále. A oni prostě si odvádějí takový vysoký procenta, který se zase nikde, to jsme zase my odstrašující příklad, nikdo neodvádí, skoro nikde, a my jsme skutečně jak dojná kráva v tom. Takže co s těma dvěma věcma? Víte, všechny ty opatření, které se týkají vlastně odtoku těch zisků, těch nadnárodních firm u nás, tak jsou složitější než jedna. Ta jedna je tlak na zvyšování mest. Protože tlak na zvyšování mest nutí, aby ty korporace nechaly ty peníze tady těm lidem, který pro ně pracují v těch firmách, v těch provozech, v těch továrnách, v těch montovnách. My když máme čtvrtou nejnižší minimální mzdu v Evropě, a to i v Evropské unii, a to i poté, co ministrině Maláčová, to třeba prostě podle mě byla dobrá sociálně demokratická politika, ba řekl bych, že i docela úspěšná, protože prosazovat to ve vládě s jako majitelem velkého koncernu není tak úplně jednoduchý, protože on to, ale ono není s nikým jiným, s kým to prosazovat. Jo? Pravice taky nechce minimální mzdu zvyšovat. Čili to, že se to podařilo vlastně zdvojnásobit za to volební období a dneska je to 15 200, tak je to jako velký posun, právě protože to je dvojnásobek toho, co to bylo za pravicových vlád. To má vliv nejenom na těch 150 tisíc lidí, který berou minimální mzdu. To má zároveň vliv i na jako mzdy v soukromém sektoru samozřejmě, který to tlačí zase nahoru, protože ta firma musí nabídnout vlastně tomu zaměstnanci jako líp, lepší podmínky a tak dále, protože ze spodu se tlačí další. Plus to samé jako platí si myslím o platech ve veřejné sféře a tlaku na jejich zvyšování, což se zase musím říct, téhle vládě docela jako povedlo. Platy ve školství se prostě zvýšily opravdu nevídaně. Jo? Opravdu nevídaně až na nějaký průměr 45 tisíc jako platů učitelského pracovníka ve školství, tak to je skutečně docela hodně. A tyhle ty platy samozřejmě taky táhnou nahoru ty mzdy. Jo? Čili všechen tenhle ten tlak v té mzdové politice přispívá k tomu, že ten korporát tady potom nechá víc peněz. Pak jsou samozřejmě i další, jako nástroje typu to, že uzákoníte, že musí část toho zisku reinvestovat prostě v té zemi, kde byl ten zisk vytvořený. Podle mě to má Francie nějakým způsobem. Přiznám se, že ale nevím, jak přesně to funguje nebo nefunguje, vymáhání tohohle z toho, ale dobrý je vědět, že to jde. Zase si přiznám, že nevím úplně jistě, jestli si to náhodou Francie nevylobovala jako výjimku na EU, protože to není úplně jako běžná věc, která by se napříč Evropskou unii praktikovala jako chleba s máslem, ale víme, že to jde. No a pak je prostě ta pro mě trošku nekonečná debata, kterou teď znovu odevřel třeba Biden na téma prostě daňových rájů a všech těchhle z těch úniků, ale já se přiznám, že jsem k tomu trošku skeptický. Já jsem vždycky si myslel, že se to na té evropské a na té celosvětové úrovni, že se tam to dobře vyřeší, protože tam si hledíme s tím kapitálem my demokrati jako přímo do očí, protože jsme tam nadnárodně demokratičtí a on je nadnárodně organizován taky ekonomicky nějak. Ale ve skutečnosti se mi zdá, že ta demokracie funguje líp na tom menším území a ten kapitál funguje naopak líp na tom co největším území. Takže ta demokracie na té jako nadnárodní úrovni má hodně slabin. 20 tisíc lobbystů, který jsou registrovaní u Evropské komise, jako budíš toho důkazem, jo? Ty teď samozřejmě, konec konců myslím, že jsem to četl ve vašem časopise, ty tam teď sedějí u těch stolů, když se vyjednává o tom, jaká ta digitální daň bude pro tu Evropskou unii, no to tak asi, jak to tak asi dopadne, tohleto jednání. No, oni dokonce sedějí u toho, když se píšou ty zákony, jo? Takže to je úplně jako extrémní. Takže já to strašně rád přivítám, když to bude.
vždycky je důležitý udělat ten průlom. Jo? Proto my jsme třeba, když se tady zvažovalo za minulý vlády ODSky školní třeba, tak ta iniciativa za svobodné vysoké školy, který já jsem taky součástí, tak strašně bojovala proti tomu, aby to školní vůbec se zavedlo, i kdyby bylo malinkatý, i kdyby bylo prostě na začátek 5 000 korun, protože prolomíte ten princip. Opačně to platí taky, to znamená i zavedení malý digitální daně si myslím, že je důležitý prolomení určitýho principu, přiznání toho, že i nadnárodní korporace, které se tváří, že jsou pro všechny lidi na světě zdarma, Facebook vždycky byl, je a bude zdarma, jak říká jeho zakladatel, dnešní, tak... Ale funguje to. Tak tenhle ten průlom si myslím, že je vlastně docela podstatný. No. Dobře, ale tady, když říkáte zvýšení těch daní korporace, říkáte mzdy zvyšování mest v Česku, to je všechno pravda, ale tohle to všechno napojené na systém, který v Česku vzniknul, který má souvislost s modelem ekonomickým, který si Česko vybralo po neúspěšný v 90. letech pokusu národní kapitalismus, což se nepovedlo, se přešlo prostě do modelu, kdy chceme být levný, chceme se podbízet. No. Vyloženě ten model v Česku se nazývá v odborné literatuře mimochodem prostě závislá ekonomika, závislá tržní ekonomika. Jak s těmahle těma, s tím systémem vůbec pohnout? Protože já jsem si koukala na jiný programy jiných politických stran právě v té daňové otázce a třeba mě zarazilo ANO mimochodem, který prostě má tam jednu větu, kdy prostě říká, že nebude zvyšovat daně. V této situaci, kdy ještě navíc prostě zrušilo několik daní a udělalo další díru do rozpočtu. Co se týká mest, zvyšování mest tam taky samozřejmě není vůbec jako konsenzus a je dost skupin v Česku lobbystických, například Hospodářská komora a další, kteří to vyloženě nechtějí, aby to pokračovalo. Takže jak prolomit tenhle ten strop, jak prostě s tím tohle to řešit? No, ta levná práce je toho jako podle mě velkým dílem, jo? Protože dokud budeme tou silou, nebo dokud budeme tou levnou pracovní silou, která se tady bude nabízet, zároveň stát bude budovat pokud možno ideální infrastrukturu, tak jsme prostě v takové poloze v rámci té Evropy, teď myslím geograficky, že je strašně výhodný u nás mít sklady a montovny, protože jsou vždycky hnedka po ruce. Ten kamion sem dojede prostě za 2 hoďky a Amazon tady samozřejmě vybuduje velmi rád tu svoje překladiště a sklad prostě pro celou střední Evropu. Amazon je nejbohatší firma na světě, nebo ten majitel Amazon je nejbohatší firma na světě, proto je dobrý si ho jako připomínat trvalé, protože na něm se dá spoustu věcí ukázat. Mně se podařilo, oni chtěli ještě jeden sklad v Praze na reklamaci, zase pro celou střední Evropu. To je 90 kamionů denně, jo. Jako náměstek primátorky jsem jako se spojil pro ten územní rozvoj, my za mnou byli tehdy z Czech Investu, stát to tady chce, to bylo prostě zoufalý za Sobotkovy vlády. Jo. Proč to neříct. Tak za mnou pak jako přišly ty obce ještě okolní, podařilo se nám ho prostě vyštípat. Výsledek ale je, že není v Praze, ale bude někde Přerov, prostě někde na Moravě. Jo. Tak to už jsem tam za ně neuměl udělat, jo? Ale prostě jsme si řekli, že tohle ne. A teď pro ně je výhodný, aby to bylo tady, protože je tady velký odpor proti odborům v médiích. Ty odbory jsou podle mě hodně ochočený, mnohý. Jo? Já se teď scházím s odborářema o něco víc než předtím, mám k tomu taky příležitost. Tuhle jsem měl skvělý setkání s odborářema z podniku svazu stavba, Českomoravský cement, Štěrk a tak dále, beton. A to byly teda neuvěřitelní chlapy. Takový prostě fakt jsem myslel, že jsou takovýhle už jenom v románech nebo v pohádkách. Oni fakt ještě existují. Takový strašně solidární, strašně jednotný, strašně vlastně silný, svědomím toho, jaká je vlastně jednak jejich úloha, jednak ale jejich vlastně síla taky v té spolupráci těch zaměstnanců. Čili, ale pak je spousta vlastně odborářů, včetně, musím říct, že jsem čím dál tím jako rezervovanější vůči Josefovi Středulovi, který jako kdyby čím dál tím víc spíš sám kandidoval někam, bůh ví kam, a méně se věnoval tomu, co je ve skutečnosti jeho náplň práce. Což je prostě obhajovat těch zaměstnanců. Jeho komentáře třeba na adresu té naší akce Férová práce, co jsme s Janou Maláčovou a inspektorátem práce přes léto rozjeli, tak byly takový trošku vlastně
až povýšený, bych řekl. No, to neděláte tak úplně dobře. Jako je to důležitý téma, ale mohli byste se snažit trošku to udělat líp. Jako já středula bych to určitě udělal líp. Tak jo, ty středula to klidně udělej líp, mě to jako nevadí, ale čekal bych tady vlastně, čekal bych od těch odborů jako podporu. Hospodářská komora se těch firm zastala samozřejmě. Těch kontrolovaných, ale my jsme teda od vedení odborů žádnou takovouhle velkou podporu neslyšeli, tak to mě trošku mrzelo, ale zpátky k té otázce. Čili ten tlak na ty mzdy je podle mě v téhle věci jako důležitý. Důležité je nedělat ze sebe ale to překladiště v tom smyslu, že se umetá cestička prostě furt tomu, aby jsme byli tím výhodným jako místem uprostřed Evropy, kde se to všechno rychle složí, přeloží, uklidí, položí, uskladní na chvilku a pak se to zase může vyzvednout, až to bude potřeba. My jsme už v roce 2006, ještě když jsem byl v Zelených, tak jsme prostě říkali, že ta kamionová doprava je jako symptom tohohle z toho a že je potřeba, aby ta země, přes kterou ten transport to jako vlastně míří, nevím, trasa Německo, Turecko, docela prostě intenzivní trasa třeba, jede přes nás, tam zpátky. Ježíš Maria, teď přece města, které ležely na trase nějaký stezky obchodní ve středověku, ty z toho bohatly, ty z toho kvetly, a co pak to se nám stává? Nic, neděje se nám to vůbec. Tak to děláme hloupě v tom případě. Jo? Čili jako v tomhle ohledu jsou ty omezení, které plynou ze společného evropského trhu, pro nás jako velmi nevýhodný. Myslím si, že to ale není nutně vždycky chyba Evropské unie, je to prostě chyba našich představitelů, kteří si tam neumějí ty věci vyjednávat. A je potřeba, aby jsme se v tomhletom, aby jsme v tom byli suverénnější. Já nechci vystupovat z Evropské unie, jsme Evropou, jsme obklopený, tam prostě jsme tečka. Jo. Každý projekt, který Evropa dá dohromady, tak máme být jeho součástí. Ale pojďme být takovou jeho součástí, aby to pro nás bylo výhodný, sakra. Takhle to přece dělají ty ostatní země taky. To není na úkor někoho. To je prostě, ten soupeř je ten biznis, ten velký biznis. A tomu my máme nějakým způsobem čelit, aby on mohl podnikat, a aby jsme my z toho nechudli, sakra. Takže to je to, co se děje. Jsme transitní země v tomhle ohledu, ten zisk si necháváme odtejkat, tu levnou práci vlastně bereme jako samozřejmost a o těch lidech, který ji vykonávají, radši nemluvíme ani, protože když se o tom začne mluvit, tak najednou, ježišmarja, to je velký halo, protože to přece nabourává, to nabourává režim sám, ten systém samotný, který na tom jako stojí do značné míry. Čili tyhle ty věci si myslím, že je dobrý aspoň začít pomenovávat, protože ani to se v té politice dneska vůbec neděje. Neděje, no a je to přitom skutečně tak, že ta levná práce je skutečně úplná jako základ ekonomických modelů České republiky. Začalo se mluvit o startupech a všichni mluví o startupech a už to trvá prostě 10 let. Já proti tomu nejsem, ale tak startup je prostě vymyšlený slovo pro to, že někdo přijde a založí firmu. Jo. Na tom není prostě nic úplně světaborného v tomhle smyslu, ale blokujou to v tomhle ohledu to, že jsme tady dopustili vlastně tuhletu obrovskou rozpínavost. Ono je to v zemědělství, ono je to prostě v průmyslu. Jsme to nechali ovládnout těma velkejma. Jako kdyby to bylo nějaký, nevím, jestli říct, dědictví prostě z toho minulého režimu, že to ty velké firmy prostě, tak teď to dělají ty velké soukromé firmy, že to předtím dělali ty velké státní. A tohodle z toho je vlastně ten Babiš svým způsobem taky stělesněním, že jo? Vždyť ta jeho firma, ten koncern vlastně jako podniká vlastně jednak v mnoha odvětvích a jednak samozřejmě prostě taky na úkor těch menších, že jo? No. Čili pak není žádný zvláštní jako motivace vlastně podporovat ty menší firmy, tak jako třeba v zemědělství dělá prostě Francie a tak dále, těch příkladů by asi bylo spoustu. No. Tady ještě je jeden problém, který máme jako Česko v tom modelu, a to je, že máme prostě absolutně nemáme národní bankovnictví. My máme obrovský podíl prostě jako zahraničních vlastníků bank a ty banky prostě do těch startupů ty peníze nedají mimochodem. Jo. Že to jsou jako všechno keci. Prostě banky tvrdě financializují tu ekonomiku a ty peníze jako do téhle věci jdou minimálně, z velké části prostě nejdou.
Tam jdou přesně do té spekulace, jo? Jdou do podpory spotřeby a těchto těch věcí, ale nejdou právě do té reálné ekonomiky, aby se řeklo. To jako právě, že je to hodně zablokovaný ze všech stran, proto se na to ptáme, že je to fakt obrovský problém. Vy jste řekl, že ty lidi, kteří jsou tady, fungují v rámci toho systému levné práce, že nikoho nezajímají a už jste narazil teda několikrát na to, co jste z ministryní sociálních věcí a práce teda jenom Maláčovou podnikli. Začal jste obdrželi obrovskou míru kritiky, já jsem si tady udělala výpisky, co jsem všechno našla ohledně těch kontrolních akcí, jak obrovský teda nevoli to způsobilo. Vlastně jsem skoro nenašla nic pozitivního ohledně toho, jako to se týká normálního mainstreamu. Tam prostě to jelo úplně jasně. Naposledy, pokud vím, tak vás dokonce Hospodářská komora obvinila ze lží. Ano, a podobně. A objevila jsem takový jako perly, jakože jste provedli dokonce, to bylo prosím na E15, že jste provedli inspekční rekonkistu v tuzemských firmách. Jako inspekční rekonkista mě fakt zaujala. Který se málo kdy užívá v českých médiích. A no, jako, no. Ale dočetla jsem... Erika tady třeba napsal, že to je, že to, co jsme udělali, tak je za hranou úplně všeho. Ano, respekt nepochybně, ale to je pro mě jako většinou už dneska důkazem o tom, že jsem na správné cestě. No. Taky jste byli samozřejmě obviněni několikrát z toho, že jste zatáhli inspektory do předvolební kampaně. To byla ta hlavní námitka a že jste tím jakoby vlastně zneužili toho úřadu. Já to jenom tady říkám, protože nechci, aby na úkor toho zapadlo to, co jste zjistili, protože vy jste zjistili docela zajímavé věci ohledně toho, jaké jsou vlastně podmínky práce v České republice, jejíž hospodářský model, jak jsme teďka rozebrali, je postaven na levné práci. Takže kdybyste mohl tady k tomu něco říct, protože já jsem poslouchala to, co jste říkali s Janou Maláčovou na té tiskovce a teď jsem mimochodem udělala test Finem, mým manželem, a zeptala jsem se ho, kolik by odhad, že tady tady taková inspekce jako procent těch pochybení najde. A on řekl, že 45%. Tak já jsem mu řekla potom to české číslo. On je zvyklý už tohle jako nekomunikovat, ale teda nekomentovat nějak, ale jako říkám, odhad jeho byl 45%. Tak vy jste zjistili, pokud vím, 97% pochybení. 97% u těch hlavních, my jsme, ta kontrola vlastně se věnovala jednak takzvaně hlavním zaměstnavatelům a také těm zprostředkovatelům té pracovní síly, čili agenturám práce. Jo. U těch hlavních zaměstnavatelů, kterých bylo 30, tak tam jenom jeden neměl žádné pochybení. A to neznamená, že ho neměl, jenom se nenašlo. Ale jako tím nechci prostě říkat, že to... Ale zkrátka 29 jich mělo. U agenturu práce, to nevím teď z hlavy to číslo, ale byly to zhruba 3/4, které ten, jako ta porušení zákona se tam našla. Čili v tom úhrnu je to vlastně u těch 170 kontrolovaných subjektů asi 77% těch, ano, 77. U kterých se porušení zákona našlo. A teď ta míra toho porušení je samozřejmě různá, taky se týká různých agent, kde pro nás bylo, myslím si, nejdůležitější, takhle, abych možná vysvětlil ten proces. Jo. Ten inspektorát práce tohle to samozřejmě dělá průběžně stále. Jo. On reaguje na podněty, napíše mu zaměstnanec, nebo i někdo třeba zvenku, zkontrolujte tohle, tady dávám k tomu podnět. On se tím zákona musí zabývat, takže jde na tu kontrolu, zkontroluje tu konkrétní věc, která byla v tom podnětu, nějakou třeba i dílčí, třeba jenom jednu smlouvu, nebo jeden nějaký problém, kde se nedodržuje bezpečnost práce a tím to končí třeba. Jo. My jsme ale řekli, podívejte, tohle není příliš efektivní, i když to zákon nařizuje, a pojďme zkusit něco trošku jiného v tom smyslu, a tím jsme do toho zasáhli, ano, z hlediska jakoby politického zadání. Udělejme tu kontrolu systematičtěji. Jděte na podnět, jakoby inspektorát, ale podívejte se ještě vedle a ještě vedle na druhou stranu, jestli ta věc se neopakuje, jestli to, co se zdá být jako chyba,
jako drobné porušení, jestli to není spíš záměr, který se prostě opakuje u celé řady zaměstnanců. A to je to, co se právě potvrdilo. To znamená, najednou se ukázalo, že to není jeden problém. Spousta těch lidí se neozve vůbec. Buď neznají ty svoje jako práva v tom, nefungují tam odborové organizace, nefunguje v tomhle tom vlastně vůbec povědomí o tom, že se ty lidi můžou na někoho obrátit, nedůvěra taky k tomu státnímu úřadu, plynoucí často z čeho? No, tak možná i z toho, že se o něm vlastně obecně vůbec neví. My jsme zkusili sídlí v Opavě, jo? Což samo o sobě je opravdu, teď se nechci dotknout Opavy, jo, ale když se vybíralo místo prostě pro tenhle ten úřad, sakra důležitý, tak se zvolilo místo úplně nejdál od zájmu médií, aby se pokud možno o té věci prostě nikdy nikdo nedozvěděl. Jo, oni mají povinnost jednou za rok vyvěsit jako výroční zprávu, kde informujou o tom, co jako zkontrolovali, obecně v číslech. Blablabla, tolik položek, tolik jsme uložili pokut, tolik jich bylo vybraných, tolik se odvolalo, tečka, příští rok znova. Podle různých samozřejmě kritérií. A teď, který ty oblasti teda byly předmětem jako tady týhletý systémovější, řekněme, kontroly v těch firmách? Evidence pracovní doby, strašně důležitá. I když to vypadá jako papírování, blbý papírování, kde prostě každý musí mít vlastně to, tak ve skutečnosti je to to hlavní, od kdy do kdy a co za to. Musíte prostě vědět, kdy ta pracovní doba začala, kdy skončila, od kdy začíná pauza, kdy je přestávka, kdy začíná přesčas, kdy je noční směna, kdy je víkend a tak dále. Protože to určuje, jako jestli máte základní sazbu nebo příplatky za ty přesčasy a tak dále. To ty firmy velmi často neevidujou. Neevidujou to záměrně, aby prostě tu 10 minut, tu půl hodiny přidali někomu k té směně a prostě tak jednou, tak to přece Franto vydrž, ne? Seš chlap za týden znova a pak se to třeba postupně stává pravidlem a už se to vymáhá a přestávky se zkracujou a na přestávkách vás sledujou na Amazonu třeba, jestli prostě se tam nevflákáte někde na toaletě, na oběd je, já jsem byl v Amazonu vevnitř, jo. Jsem tam viděl, jako náměstek mě tam pozvali prostě tehdy z toho Magoše, když jednali o té hale v těch Počernicích, takže jsem to viděl. Oni mají sice jako krásnou jídelnu, tam mají pingpongový stoly a tam mají prostě, já nevím co, hrací koutky a ty lidi si tam můžou jako to, ale ve skutečnosti mají na ten oběd prostě půl hodiny, takže jsou jako dost rádi, když se rychle najedí po tom, co dojdou v řadách těma, po těch značkách tam do té jídelny, takže to je prostě spíš na oko, jo, tyhle ty věci. Můžete se buď najíst nebo si na pinches. A takhle trošku to prostě vypadá vlastně v těch dalších firmách taky, byť nechci nějak extra zobecňovat. Čili od kdy do kdy a co za to, délka pracovní doby, evidence. Pak je samozřejmě vyplácení těch přesčasů, pak je strašně důležitý zprostředkovávání té pracovní síly, ty agentury. A proto taky hodně té kontroly bylo namířené právě do těch agentur, vlastně větší procento než do těch hlavních zaměstnavatelů, protože tam vzniká ta černota často. Tam vzniká to, ty dohody, to řetězení těch dohod, ty krátký, ty časový vlastně, časově omezený úvazky, který, to je prostě pracovní smlouva na A4, na jednu A4, kde máte napsáno ten výkaz těch pracovních hodin na ten týden a to je skoro všechno. A ten dohodář je OSVČ, který vlastně nemá na nic dalšího právo, není fakticky zaměstnancem. A jako řada těch firm zaměstnává takhle 20, 30, 40% prostě té pracovní síly. Proč to dělá? No dělají to ty firmy proto, že prostě nabídka a poptávka je nestabilní. To znamená, potřebujete najednou vyrobit víc, najednou vyrobit míň a ty zaměstnanecké poměry vám neumožňují tak flexibilně snižovat a zvyšovat ten jako počet těch zaměstnanců, který máte. A pro vás jako firmu je drahý si držet ty zaměstnance i v době, kdy pro ně nemáte dost práce. Tak je propustíte a ten náklad toho svého podnikání, to riziko toho svého podnikání, prostě přenášíte na ty zaměstnance. A to je to, co je zprostěrna na celých těch agenturách. Jo. To znamená, a protože jsou ty agentury navíc mnohem hůř kontrolovatelný z jednoho důležitého důvodu. A sice ten, a ten důvod je ten, že ty agentury vznikají, to nejsou žádný prestižní firmy pod důležitýma prostě jménama a značkama. Založíte agenturu, dostanete licenci, děláte to třeba rok, začnete prostě s tom dělat podfuky, tak vám tu licenci seberou, vy si založíte jinou agenturu a jedete dál, je to úplně jedno. Zatímco firma, velká firma,
nevím, tak třeba Amazon, když jsme u něj, anebo prostě Brano tady, který taky bylo předmětem té kontroly, tak to přece jede na značku, to buduje nějakou značku, čili pro ně je důležitý a taky nebezpečný tu značku poškodit tím, že se prokáže nějaký porušování zákona, protože nemůžete najednou vzít Amazon a Brano a zavřít je a za týden založit firmu, která se jmenuje Amazon 2 nebo Brano 2, jo? To nejde. Čili a Janě Maláčový se podařilo do nějakého zákona, nevím přesně do kterého, protlačit, protože normálně to tady prosadit nejde, takovouhle věc. V létě, takže od 2. srpna už to platí, že teďkonc všechny ty povinnosti, které měly ty agentury, zodpovědnost za dodržování těch práv těch zaměstnanců, veškerý ty pracovní síly, kterou zprostředkovávají, tak nese ten koncový uživatel. To znamená, všechno to, co spáchá ta agentura teďkonc, všechny ty dohody na černo a ty jako minimálku a prachy bokem, to, co je velmi častý, jako zprostředkování té práce, tak to za to teďko ponese nově odpovědnost ten koncový uživatel, čili ty slavné firmy. To je podle mě velmi zásadní věc, protože i když to vypadá jako drobnost, tak to, myslím si, bude mít vliv na to, že si to ty velké firmy začnou hlídat, zvlášť pokud ty kontroly budou pokračovat. Já myslím, že stejnou úpravu udělali docela před krátkou dobou v Německu, mimochodem, kde měli ten systém podobný a právě v souvislosti, jestli si to teďka nepletu, protože jsme to měli, myslím, na argumentu, takže že udělali to též, protože se zjistilo v rámci covidu, že mají v některých firmách jako Rumuny a další na agentury a že vlastně se tam nedodržují přesně tak. Ani ty karantény nějak, myslím, že to bylo dokonce spojené s tou pandemií nějakým způsobem. A že se tam na to zatlačilo úplně stejně, takže nejsme úplně jakoby pozadu ve srovnání s Německem. Zrovna hodně využívají toho agenturního zaměstnávání. To, co je teda bohužel u nás taky, u nás těch agentur funguje asi 2000, faktických je v provozu třeba 1200-1300, protože to mají založený na nějaký prostě jako IČA, aby když jim jednu licenci odeberou, hned mohli začít jako fungovat s další. No. Ale co je na tomto podstatný, je skutečně to, že se eliminují vlastně ty agentury, úplně stírají ty možnosti, které ten zákoník práce přece jenom dává tomu zaměstnanci, a ještě navíc vlastně přenáší ty rizika toho podnikání zase na toho zaměstnance. Jako v tom filmu Kena Louče, pardon, nezastihli jsme vás, jo. To je jako docela dobře, je to tam všecko, docela je to dobře tam vidět. Navíc to vědomí těch lidí je často vlastně takový, že, a tak jim to ty firmy taky prezentujou. Vy jste tady vlastně jako sám podnikatel, vy jste ten, to OSVČ, který si, kupte si to auto, kterým budete rozvážet ty věci, kupte si ten pracovní oděv, všecko si to zaříďte, plaťte si sami zdravotní a sociální, to je prostě, to je váš biznis, to vy jste se dali na podnikání, vaše zodpovědnost a my si vlastně jenom kupujeme tu vaší jako službu. Vaší firmy, jo. A tahle ta filozofie je hodně rozšířená. Ta je hodně rozšířená. Přitom ve skutečnosti ty lidi nemají vlastně vůbec volbu toho, jakým způsobem budou podnikat. Oni jsou fakticky subdodavateli jenom. Subdodavateli těch ty velký firmy. No. Tohle to je mimochodem jako ve studiích o neoliberalismu. Velice často se potom o tom mluví, že vlastně to je ideologie vytvářející subjektivitu, která lidem vnucuje, že jsou vlastně oni podnikatelé a podnikají sami sebe. Já říkám, že vlastně pasou sami sebe, jo, reálně, jako prostě to tak jako bohužel je. A ten systém, jak jste řekl, to podporuje prostě, protože ta flexibilizace té práce je jako důležitá pro to, aby mohli vydělávat některé firmy, že jo, v tom systému, který je. Poslední otázka, a teď jestli si na ní vzpomenu, ta se týká toho, že když jsem to poslouchala, ty výsledky té férové práce, tak jedna z těch věcí, na konci tam Jana Maláčová říkala, co už úplně nesouviselo s těmi inspekcemi, ale souviselo to s něčím, co mě jako docela jako překvapilo. A týká se to těch agentur práce a týká se to toho tyhle ty otázky. A to je, že v Česku nyní má být 300 000 volných pracovních míst. A to je jedna věc, kde jako je ta statistika má být podivná, ale zároveň ona tam řekla jednu větu na té tiskovce a řekla tam, že vlastně nevíme, jak vypadá trh práce v Česku. Že reální čísla o tom, jak vypadá ten trh práce, nevíme.
Jak je, tak co s tímhle, jak tohle to řešit? Protože to je jako, myslím si, katastrofa, když se neví, jaká je realita trhu práce. A co, já vím, že jsem předčasem psala nějaký článek a to jsem byla úplně vypleskla, musím říct, protože tam se ukázalo, to bylo ještě před covidem, a tam se ukázalo, že to, co se eviduje na úřadech práce, co je ta poptávka po té práci, takže absolutní snad to bylo snad 70-80%. Byla práce pro lidi se základním vzděláním. Jo, třeba. Ale teďka je otázka je fakt, jestli ty čísla vůbec jako odpovídají té realitě, že jo? Tu jednu věc, o kterou Jana Maláčová opírala tohleto svoje tvrzení, protože těžko vím já v tomhle ohledu víc než ona, jo? Ona přece jenom má jako ty údaje z toho ministerstva asi přesnější, tak je to, že tady není povinnost nahlašovat uvolněná pracovní místa ve firmách jakoby paušálně, jo? Že by zákon řekl, ve chvíli, kdy tady prostě odejde nějaký zaměstnanec, vy na něj nemáte hnedka, za něj nemáte hnedka náhradu, tak by měla být jako povinnost nahlásit to tomu úřadu práce, tak aby jednak byl přehled o tom, jaký pracovní místa jsou, aby do té nabídky taky pro ty lidi, kterým pravice tak často doporučuje, najděte si práci, tak aby teda ta práce byla na těch úřadech práce, oni dohazují často těm agenturám taky, jo? Protože je pro ně výhodný pro ten velký biznis, aby obcházeli ty úřady práce. A tam pak zbývá jenom ta, já nechci říkat o žádný práci, že je podřadná, ale práce, která je prostě hůř placená, která je náročnější, která je třeba prostě škodlivější vůči zdraví, nebo kterou prostě málo kdo chce dělat, jo? Tak ta končí na těch úřadech práce, to o něco lepší vyzumknou ty agentury a ten zbytek se samozřejmě různě přerozdělí v rámci té firmy. Čili tohleto jako jeden nástroj, Jana Maláčová to navrhla na jaře letos, právě protože se to během té pandemie takhle trochu ukázalo, tak to navrhla, ale řev ve sněmovně byl neuvěřitelný. Piráti řvali přílepek a ona to dala k nějaký buď k ošetřovnému nebo k izolačce nebo k nějakému z těch opatření. Právě protože se to ukázalo během té pandemie a změnit v téhle zemi zákon o zaměstnanosti nebo dokonce zákoník práce, to je prostě úplně nadlidský úkol, na to nemáte spojence. Jo. Proto ty lidi, kteří křičeli kampaň, když jsme jeli do té firmy s Janou, no tak víte, my jsme tím chtěli otevřít nějaký téma. To musíte v politice dělat tak, aby si to někdo všimnul. Ty kontroly tady probíhají samozřejmě to v rámci toho inspektorátu leta, ale bylo potřeba na to poukázat, aby se vůbec otevřel ten politický prostor, protože se o té věci mohlo začít mluvit. A najednou teprve, když se podíváme na tyhle ty čísla, když se teď podíváme na nějaký ty výsledky, tak je najednou legitimnější prostě začít mluvit i o tom, co my teda chceme vlastně těm zaměstnancům, pokud by volili sociální demokracii, nabídnout, ať už je to prostě pětitýdenní dovolená, protože 20% lidí u nás má pořád ještě jako vlastně 4 týdny, ať už je to 35-hodinový pracovní týden, který nemá znamenat, že v pátek bude volno, ale že se zkrátí pracovní doba každý ten den zvlášť, tak aby nikdo neměl obavu, že najednou v pátek si nebude moct dát dítě do školky nebo zajít na poštu, že se bude zvyšovat dál ta minimální mzda, tak aby jsme nebyli pořád na tom chvostu té Evropy. My jsme teda samozřejmě i proto, aby byla jako vlastně stejná minimální mzda v rámci EU, což by Česku pomohlo velmi výrazně, ale to nevím, jestli se v dohledné době podaří, ale myslím si, že těch 18 nebo i 20 tisíc, co má sociální demokracie v programu, že by se jako zvýšení na úroveň minimální mzdy mohlo povést. No a tohle to je nějaký úplný základ, ale pak třeba z těch kontrol vyplynulo taky, že strašně důležitý je zákonem říct, že co to je vlastně nelegální práce. Protože to najednou eliminuje, to najednou dostaneme mnohem přesnější obraz o tom, co se na tom trhu práce vlastně děje. A ty inspektoři, my jsme se s nimi vždycky scházeli a bavili jsme se s nimi trošku o tom taky o té jejich práci, předtím, než se šlo na tu kontrolu, tak jsme byli asi na třech těch, asi z osmi těch oblastních inspektorátů. No a hodně zaznívalo, že je potřeba definovat nelegální práci. A oni navrhují, aby nelegální práce bylo všechno to, ta práce, ze které není odváděno sociální pojištění. Takhle jednoduše. To bude velmi těžký prosadit, ale takhle jednoduše by to vlastně najednou mohlo být. No.
Tak to jsou nějaké aspoň úplně vlastně základní věci, agentury práce by podle mě měly být zrušený. Měly by být prostě zakázaný a měly by to znova převzít jako úřady práce, kam by právě ty firmy měly povinnost nahlašovat ty volné místa, tam, aby se koncentrovali, v tu chvíli bude ten přehled a budeme mít jako lepší zpětnou vazbu o tom, co se na tom trhu práce děje a co je třeba potřeba prostě zase v tom změnit. Takhle trošku se tápe. Já jsem rád, že jsme se právě těch kontrol zúčastnili i sami, aby jsme to viděli prostě na vlastní oči. Ty zpětní vazby, které jsme dostali z médií, to je ale jenom jedna její část. Pak je velká druhá její část, která byla formou anonymních dopisů, mailů, vzkazů na Facebooku, Messengeru, všechno možné. Jsme jako byli v jednu chvíli úplně zavalený vlastně reakcema lidí, který byli dost jiný než ty reakce těch médií. Vlastně nám psali naopak, přijďte zkontrolovat tohle, už se to tady nedá vydržet, jsem prostě, a teď lidi popisovali svoje příběhy o tom, jak někde pracujou, nebo pracovali, vůbec toho nebylo cejtit, vždycky se najde někdo, kdo si stěžuje jenom tak. Ale tyhle ty reakce, které byly najednou takový, ježíš, aha, to je nějaký záchvěv naděje, že se někdo zajímá o něco, co jinak nikdy nikoho tady nezajímalo vlastně 30 let. Jo. Tak já jsem viděl prostě i jiný reakce než ty, které v médiích byly a proto si myslím, že ta práce, že ta férová práce v tomhle smyslu jako akce splnila moje očekávání, no. Ale bylo by potřeba v tom po volbách pokračovat. No, musíme říct, jako, že média skutečně nejsou odraz reality. Nikdy nebyly a nebudou nikdy, takže v tomhle tom smyslu jako spíš odrážejí nějaký určitý zájem dneska. Což média realitu vytváří, to je. No, vytváří mediální vlastní realitu, vytváří. Já jsem se třeba všimla, dobře, já to chápu, že to chtějí kritizovat dobře, ale bylo tam jako krásně vidět, že už se jakoby nastavovali na to, aby vám delegitimizovali ty výsledky. Jo? A o to v tom byl ten, myslím si, ta neférová hra. Dobře, můžu vás kritizovat za to, že jste tam šli v době, kdy kandidujete a že jste to prostě medializovali, to je jako dobrý, ale tam bylo jasně vidět, že na základě toho chtějí zpochybnit ty výsledky a to už jako není, jako myslím si, jako to už je ten krok tou stranou, kdy si každý inteligentní člověk, když si to přečte, tak řekne, aha, to je nějaký Tohle už jako jde trošku za rámec toho, o co tady jde. Tak to strašně pečlivě ohlídal, jenom myslím, že to si strašně pečlivě ohlídal ten inspektorát práce, aby jsme vlastně skutečně nic nepřekročili, i když různí právníci tamhle v médiích na titulních stranách spekulovali, co jsme porušili, tak ten inspektorát si ve skutečnosti hlídal, aby ať už já, nebo Jana Maláčová, děláme cokoliv, tak aby ta kontrola samotná probíhala přesně podle zákona, aby nebyla napadnutelná, taky, že nebude. No to bylo, ostatně bylo proti tomu smyslu nakonec. Tak zase jsme to přetáhli, ale já poděkuji za rozhovor a pozdravím zpátky do Česka. Děkuji taky, děkuji za pozvání a hezký večer. Taky přejeme všem hezkou středu, zítra je středu nebo čtvrtek, já už nevím. Středa. Tak jo, tak děkujem. Jo, těšilo mě, nashledanou. Taky mě těšilo, nashledanou.